Pichu. Так я могу дать вам слово. Ale vy som piatek, kde chcem sa vedieť. Ne, to bylo sa rovno to. Tak, posím sa ešte trochu dom. Ale fakt mi nejde, no. Tak. Takže čo, vítejte u nového videa a dneska tady mám Ivču! Ahoj! To je Ivča. A dneska jsme pro vás připravili takovou menší challenge. Já nevím, jak se jmenuje, protože moje angličtina je hrozná. I'm not speaking English. Whisper challenge. Nejspíš. Že jo. Prostě bude mít sluchátka. Já ji budu, už mi to říkala scary, ale to se bude jako, že budeme muset odpovídat na ty otázky scary, jsme to dělat tak jako zvláštně. Každopádně dneska budeme muset odpovídat na ty otázky co nejblíž tomu, co se čemu se ptáme. Rozumíme si. Prostě mi odpovíš na moji otázku, protože já o tobě chci vědět co nejvíc informací a musíš mi na ní odpovědět. Přesně tak. Takže jdeme rovnou na to. Slyšíš mě? Ne. Smrdí ti nohy? Smrdí ti nohy? Co? Dobrý. Takže začínáme. První otázka. První. Jaký nosíš ponožky? Jaké nosíš ponožky? Jaké nosíš ponožky? Jaké máš oči? Hnědý máš oči. Asi. Asi jo. Nechci ti volat. Co bylo naposledy, kdy jsme opakovali? Jak moc mě máš ráda? Moje oblíbená sexuální poloha je... Jak moc mě máš ráda. Strašně moc, já tě miluju. Oh, jsem dobrá, myslím, že křičím jenom. Za třetí. A, počkej. Líbí se ti tvoje příjmení? Líbí se ti tvoje příjmení? Bendlova, prosím vás. Pardon. Co? Líbí se ti tvoje příjmení? Odpověz už. Já jsem si myslela, že to bude nějaký jednodušší, jo? Ale on to je fakt těžký docela. Líbí se ti tvoje příjmení? Odpověz jako píčovinu. Já ti nerozumím ani slovo. Za čtvrtý, jo. Můžu se k tobě přistěhovat? Jestli mě můžeš pozvat na rande, jo? A za páté, kdo je tvoje tajná láska? Kdo je tvoje tajná láska? Mojí tajnou láskou je Justin Bieber. What do you mean? Oh. Takže otázky byly, jo? Jaké nosíš ponožky? Líbí se ti tvoje příjmení, to bylo to, co jsi nemohla uhádnout. Potom, kde je tvoje tajná láska? Jak moc mě máš ráda a můžeš se k tobě přistěhovat? Osudné druhé kolo, kde já jsem to úplně nebyl. Já vám přísahám, že já neuhadnu nic. Já jsem taky úplně říkám, to bude jednoduchý a pak... A ještě takhle, hodně líp jsem, že to je nahraný, ale ono to fakt nejde prostě. Prostě to nejde. Jak si říkáš, že to vždycky musíš svíjet potom. Jseš blíženec? Jseš blíženec? Ne. Počkej. Druhá. Na jaký hudební nástroj hraješ? Co? Na jaký... Pomalu. Na jaký hudební nástroj hraješ? Jseš úplně blbá, nebo cože?
Něco, já jsem úplně něco, ne? Co? Ještě jednou. Na jaký? Ještě, to druhý slovo. Jaký? No, proto jsi úplně blbá dál. Teď Bacha, teď je tady první slovo, to, co jsem teď nevěděla. Takže, třetí. Jaký? To slovo. Je tvůj oblíbený český interpret? Martin, není teplej. Řekla jsi Martin. Řekla jsi tvůj Martin. Tak ještě jednou. Ježišmarja. Jaký je? Ještě. Jaký? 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 Jo. Je tvůj oblíbený český. To už nevím. Růžová. Tak jestli existuje nějaký český interpret pod názvem Růžová, tak... Tak, další. Počas přepínám písničky, přepínám si písničky, přepínám si písničky, přepínám si písničky. Takže čtvrtá. Čteš ráda můj blog? Na půl kluk? Ještě jednou. Ty jsi na půl kluk? Nejsem na půl kluk. Čteš ráda můj blog? Něco svým blogem. Čtu tvůj blog. A jestli ráda? Jestli ráda? Znáš? Ráda. A ten blog ještě. Jestli ráda čteš blog můj. Ten mám tvůj blog. Ale jestli ho ráda čteš. Ten blog, ale ráda, jestli ho čteš. Jak se jmenuje? Jestli ho čteš ráda. No, je super dál. Já nevím. Dobrý, dobrý. Pátá. Kdo je pro tebe nejvíc sexy chlap? Nejvíc sexy chlap? Ty vole. Asi Tatum. Channing Tatum, nebo jak se to vyslovuje, já nevím. Hrál v Magic Mikeovi. Ha, díky. Hrál v Magic Mikeovi, já jsem strašně křičela, co? Aha, to jsme prokřičela ty bubínek. Tak s tím Channingem Tatumem! Tak ten asi. Jo, ten je fakt sexy. Takže jaký jsi měla otázky? Takže. Jaké jsi znamení? To jsem slyšela. Potom jsem se tě zeptala. Jsi blíženec. Jo, jsi blíženec. To jsem nějak chytala. Mě jiný znamení zrovna nenapadlo. Jaký jsi znamení? Rak. Na jaký hudební nástroj hraješ? Aha, a co jsi na to odpověděla? Dobře, nevím. Jaký je tvůj oblíbený český interpret? Interpret! To bylo. Martin, není ten. A potom jsi řekla. Já jsem se znovu ptala na tejto otázku a ty, Růžová, jo. Tak jo, pak čteš ráda můj blog. Aha. A potom jde nejvíc sexy. Tak jsem říkala, jo, čtu, no tak to je to samý, ne? Jo. Takže, tohle byl video s Ivčou, ještě druhý díl bude na jejím kanále. A tam budeme hádat slova. No, takže tam budeme hádat slova, nebude to na otázky, ale na slova. Takže to bude, budete mít v popisku videa, Ivetko budete mít taky v popisku videa. Budou se mít ještě spoustu videí, viď? Máte se na co těšit? No, nevím. Takže pokud se vám na video líbilo, tak palec nahoru. Komentujte, lajkujte, sdílejte. Odebírejte její a můj kanál, máte ho tady dole. Uvidíme si příště a čau!